Já taky jsem melírovaná. Takové menší židovské vtipy. No, a říká, tenhle ten člověk má před v New Yorku před bankou pana Rockefellera má takový malinký stáleček a prodává tam tyhle ty párky v rohlíku, neboli hot dog, jo? Znáte hot dogy, jo? Párky v rohlíku. Takže teď mu přijde nějaký kamarád, koupí si od něj tenhle ten hot dog a sní ho a říká, hejce, vypůjčil bys mě jako $10, já tohle to já si potřebuju koupit cigára. A ty říká, hej, já nemůžu, nemůžu. Co povídáš, proč bys tam půjčil $10, každý má, že si potřebuju koupit cigár. Hele, opravdu to nejde. Nemůžu ti počít $10. Proč mi nemůžu? Hele, já mám tady takovou smlouvu s panem Rockefellerem, víš? Jakou smlouvu máš s panem Rockefellerem? No helece, je to takový, že prostě, víš, já tady právě na tomto místě nesmím nikomu půjčovat peníze, zatímco pan Rockefeller tady nesmí prodávat ty hot dogy.